Kámo, mě jsou řeku. Tohle prostě ne, jo, tohle ne. Dáme do Petra, jo. Pojď to otevřít, poslední to a už jedem do prdele. Cože? Já vím, ale nesmíš zamykat auto, že jo? Nebylo odemčený. Ne. No jo, měli jsme se na děvčka vyspat. Měli jsme, tak. Měli prostě utrpěl. Smysl nesmyslu tohle to. Tady čekání o ničem, ty už jsme nám mohli být v prdeli, tohle takhle nejde dělat. Napíš, že tam máte, mám tam být. Ne. Poslední. Jo. Měj se hezky. Idiotci. Pak, že tady čeká dobu, pak si zapomenu, na hovno. A už je čtyva. Já se říkám, že to odpojím na to, když mám takové počutí, takové vítr nezačne. Jo, já to rozhodně taky. Víš, jako říkám, že to je bomba. Jo, je to bomba, podívejte se. Z tepla je to úplně krásný. Zážitková turistika.